Alebo. Jo, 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 jo. Tak, máme teď konec května. Akorát jsme přiletěli do severního Norska na Lofoty a čeká nás týdenní výprava na halibuty, po případě tresky, moc se těšíme. V každém případě počasí tady opravdu hnus, zatím sníh s deštěm, mrholí oproti Česku, nic moc, ale typický norský počasí a věříme, že to bude na pěknou velkou rybu. Takže nám držte palce, my jdeme na to. Zdarec. Konečně jsme na místě, počasí strašný, ale vypadáme se s tím, ryby snad půjdou. Dokonce ještě musíme vyložit, vybalit pruty, navázat to, máme asi 12 hodin, takže do rána času dost a jdeme na ně, zítra se uvidí, jestli budu brát. Halíka na prutě. Ještě by to dneska perfektně jde. Tohle vypadá slušně, krásná ryba. To je velká ryba. To je velikej. Jdem. Chytáte na velkých hloubkách v Norsku, kde cílíte po nějakých rybníkách, okolníkách, ale i velkých treskách či halibutech, tak je velkou výhodou elektrický naviják. Ostatně dělám to samozřejmě mnohem úsilí, ale výhoda je to, že tam má metráž, že když si najete na 450 metrů a zjistíte, že ryby jsou ve 30, tak si to spustíte do 30 a samozřejmě chytáte tam, kde jsou ryby. V každém případě ideální je to potom i třeba na živou rybu, když si to tak dáte do stojanu, pořádně připevněný stojan napevno a necháváte to jenom splávat proudem. Když fouká hodně, my teď třeba vítr zase takový nemáme, máme drift někde kolem 4 až 5 metrů za sekundu, což je za mě úplně ideální na chytání na halibuty, ale když by foukalo hodně nebo bychom se chtěli udržovat na nějaký hraně podvodním ostrově, používáme takzvaný padák. Máme ho tady před sebou teď, protože se držíme na skvělý hraně, kde prostě padák nás utlumí, zpomalí a my jsme díl na jednom místě. To se samozřejmě nedá zakotvit, jste na hloubkách, kotvy tady ani nejsou, nic taky se tady nepoužívá, takže padák je jedna z nejlepších věcí vlastně vůbec, co v Norsku je. Dokonce když jsme nám foukalo jako opravdu hodně, jak jsme chytali i s dvouma až třema padákama na přídě, na zádi, kdy jsme se opravdu potřebovali co nejvíc pomalit, foukalo až, já nevím, 16-17 metrů za sekundu, my jsme měli drak 2 km hodině, což bylo prostě strašně rychlý a už to prostě neodprezentujete tolik těm rybám.
Takže za mě výborná pomůcka, padák. A samozřejmě i elektrický naviják. Ondro, chytneme velkýho halibuta. Krásný typický norský počasí, trošku nám chčije, tak jsme si řekli, že bychom mohli natočit taky něco o tom, jak chytat halibuty, protože tohleto video bude vlastně o chytání halibutů. Takže na chytání halibutů není vlastně nic moc složitýho. Jedná se o klasické chytání v Norsku, akorát ten halibut se pohybuje někdy většinou od nějakých 15-20 metrů až do 50 metrů. My je běžně chytáme někde mezi 20-30 až maximálně 40 metrech. Ideální pro chytání halibutů, co se týče vlastně chytání na živou nástrahu, je klasická montáž vlastně s olovem, silný fluorocarbon a metraž 1,20 m návazec, kdy vlastně máme jeden jednohák a na konci trojháček, kde nám vlastně končí vždycky v ocasu. To je velmi důležitý z důvodu toho, aby, protože halibut bere velmi opatrně, tak aby si vždycky píchnul mít přidaný trojháček pevnostní vzadu na nějaký milimetrovým, minimálně milimetrovým fluorocarbonu. 1,20 m návazec, ta ryba tam potom krásně, vlastně přirozeně se pohybuje. A olovo používáme podle hloubek, já tady mám nějaký 300 gramový, chytali jsme na 30 metrech, úplně ideální. Takže to je, co se týče živý nástrahy, nejlepší nástrahy jsou keleři, makrely, ale samozřejmě můžete použít i třeba malou obecňačku, funguje to výborně. Co se týče chytání na umělý nástrahy, je to jedno z nejkrásnějších chytání v Norsku, proto ty ryby vlastně jsou tak oblíbený, mají neskutečný souboje, strašně silný ryby, takže chytáme zase těžší pruty na větších hloubkách, nástrahy jde od nějakých 200 až 500-600 gramů, můžou se chytat samozřejmě i velký pilkry, větší gumy, ale my chytáme tyhle ty výborné barvy, fialová, která funguje v hloubkách, je tam krásně vidět, potom samozřejmě chytáme třeba tady ty Sandy Andy od Westinu, perfektní nástrahy. Zase vidíte v každý nástraze přidaný trojháček kvůli opatrnosti záběru. Jo, ten halibut si opravdu většinou jenom zabere do ocásku a musí viset. Na všem přidaných trojháčkách máme povinnostní šňůry, nebo spíš jakoby návazcový šňůry na sumce. Takže výborný. Samozřejmě jde to potom chytat i lehkou vláčkou, kde používáme pruty někde okolo 80 až 150 gramů. Chytáme krásný malý zase Sandy Andy, výborný, jeden z nejoblíbenějších mejgum, ale různý taky gumy s ocasama, který velmi dobře dráždí halibuty, takže všechno se dá. Hodně důležitý u těch halibutů je mít tu nástrahu, tu živou, nad dnem, někdy mezi třeba 8 až 10 metry nad dnem, i tu nástrahu umělou stahávat, protože ten halibut je ryba, která velmi hodně dobře sleduje nástrahy, jak živý, tak umělý, a má rychlej star ze dna. Je důležitý vlastně tím, že máte tu nástrahu, ať živou nebo umělou nad dnem, tak vlastně on to vidí z větší plochy. Jo? Takže když máte 10 metrů, 8 metrů nad dnem, je ideální, že zaberete velkou plochu, těch halibutů tam může být i víc a nějaký se rozhodne vyjet. A hlavně on v této vejšce dokáže perfektně zautočit ze spoda a má nejrychlejší prostě útok a start z této vejšky.
Takže to je, co se týče chytání ve sloupci. Samozřejmě můžete jigovat i vodno, taky je to vlastně velmi úspěšný, ale tady to chytání na dedem se nám projevilo jako více úspěšný. A poslední důležitou věcí na chytání helebutu je určitě mít připravený hák, kterým ho vlastně chytnete za tlamu, přidržíte si ho u lodi, protože on začne hodně mlátit. Hlavně se to dělá u velkých ryb, ty menší ryby do nějakých 20 kg se dají v pohodě gafnout, ale tyhle ty větší ryby určitě potom je výborný hák na laně, kde bez problémů ho vylovíte a je to fakt jeden z nejlepších pomocníků, co se týče lov halibutu. Takže za mě takhle a úspěšný lov. Ty máš malý průstup, jo? Halibu. Zabral někde kolem 20 metrů. Zabral někde kolem 20 metrů. A co mi dal zamakat? Lehce přes 150 cm, myslím si tak 35, možná 40 kg. Kvůli tomuhle tomu jezdíme do Norska. Nádherná ryba.